Lini, takže prezrad nám, či máš nejaký tip, favoritku alebo favorita z modelov a modelek na Elite modelok tento rok? Tak favoritů mám pár. Letošní rok je opravdu povedený, takže je těžký vybrat jednoho a proto jsme taková velká porota, aby jsme se na tom shodli. A čo možno bude tento rok v něčem iný, alebo ako vnímaš tých modelov? Či jsou viac pripravení, možno ako v minulosti ste boli vy, alebo ako to je? Tak já musím říct, že jsou opravdu, myslím si, že připravený. I nějaký chlapci nám říkali, že třeba připravovali už 2-3 roky na Elite modelok a mluví perfektně anglicky. Byla jsem překvapená, že většina z nich studuje gymnázium a mají plány jít na lékařskou fakultu. Jeden z modelů je na ČVUT v Praze, takže opravdu jsou to vzdělaní lidé, kteří chtějí cestovat a jsou plní života a opravdu to berou tuhle soutěž jako na nějakou další etapu v jejich životě. A co bys si možná odporučila vítězka nebo vítězovi do dnešního světa, že co si třeba dávat tak nejvíc asi pozor v tom modelingu? No, tak já bych asi doporučila, aby zůstali sami sebou, protože tenhle svět je hodně a setkají se s hodně názory a ať jsou sebevědomí a věří v sami sebe a dělají to, co chtějí a v co věří. A všechno přijde. Tak děkujem krásně za rozhovor. Taky děkuju.